Nebo už možná pro konec loňské sezóny, v každém případě Radek Touš s Lukášem Hronkem toho ještě moc odježděno nemají. Na Vltavě historické to byla pro ně velká premiéra. A taky je s nima moc velká legrace, když s nima děláte rozhovor. I teďko se smějou, takže hodně štěstí chlapi, loď. Na trať vyráží Radek Touš a Lukáš Hronek, posádka. Barou týmu, že takhle to má opravdu jenom škoda motorsport, laděné všechno a pak ještě tady barou tým z Rhozna a z Janovic, takže Radek Touš a Lukáš Hronek dostanou poháry, takže budou muset jít ven, chlapi, my vám budeme gratulovat přeci ve stoje, ne v sedě, navíc jste seděli celý den, že jo. Krásně pladiny, fojte si je, takhle to jsou profíci, panečko, vidíte, jak jenom svítí. Chlapi, vyhráli jste, gratulujeme, jak se vám k tomu vítězství jelo? Já myslím, že to bylo moc hezký. Zajímavý tratě, jeli jsme poprvé, bylo to prostě pro nás takový poznávací, úzký uličky, teda, do kterých jsem si říkal občas, že se zase nevejdem, ale vyšlo to, no, tak jsme síli. Přijedou Jiří Kulhán, Jana Hefterová, kteří obsadili ze svojí Škodou 130 LR.